Natoč to! A počkej, když to točí oni, tak točíš to? Ne, Já to točím. Jarda to točí. Počkej, Mombrače, neper se s tigrem. Tygr? To je moje šavla, ale to nepořídíš. To neumíš, vole. Děláš si prdel, Davide? To neumí. Neumí. Už tam mít šéf, vole. Jaký šéf, ty vole. Tyjo, teď něco leží pod prdeli. Neumí. Víš, a v tom je ten fond. To nejhůře na piču na těch oka, vole. Tak to otoč, ty okapé. Nebude tady ten ví, co má se bude na počítač. On má obě ruce levý, vole. Ty Lojzíku, vole. Ať tě to naučím, počkej. A je, do prdele. A je tady, a je zle. Come on! Se na piču, Nepodceňujte ho! Dámy a pánové! Ladies and gentlemen! A vystoupí pan Hajdan! Sandkan! Jo, maestro! Maestro Sandkan! From Kazakhstan! Nevadí? Pokus číslo 2. A pak? Ale to bylo Sandkan! To jsem udělal kvůli vám, že ho protože jste pěkně jak se měli. Ladies and gentlemen! Namíří na pana Vigáš, jo. Usekni ukazováček, ale to nevadí. Sandkan, on Sandkan želí. Bez ukazováčku se dá kamerovat. Sandkan. Takže 3. Useknul si palec, ale nevadí. Bez palce se dá odbírat šampaňský. Ladies Jestli mi nemrdlo do tej, tak mi mrdne tady. Piča afro, ty vole, s změvkou, vole. Je to tam. Oh my goodness. Oh my god. Bacha na oči, všichni. Proti, Mombrače. Z Kazachstánu. Zprava doleva. Tak a tak. This is the man of the Kazakhstan. Yep. To je doba, ale. To je doba. A budu mít plnou kartu za chvilku. A flaška stále drží a stále drží. To budeš úplně na prd, Nějaká kurva, mi tu šavli úplně. Dobré, já bych přesvědčil. Furt to je. Come on! To je šavla, to je hovno oka, vole.
To je doba, řízeň pičo, půlnoc už před hodinou, ty vole. Já mám kartu plnou. 9 minut to go! Počkej, to jsou nový všichni. 9 minut! Ne, to nedám. Tak? Tak je to nesejme. Jo, sejmu. 9 minut! 9 minutes. 9 minutes to go! Oh my goodness, it's my ass. Yeah. Ne, takhle ne, Meďo, postav to. Postav to. Co ty děláš? Co to je? Je to dolů. Ne, Čekám na půlnoc, ne? Co děláte? Kolik? Už to je? Už to je! 8 minutes to go! Jedno! Ještě máš 2 pokusy. To je sommelier, vole! Danka potřebuje naplnit. Meďa! It's Meja. It's bear. Napadl do kaďáku. Jak my lingvisti říkáme, vole. It's a bear. Ty najděte ho do půlnoci. Davide. Nahoře spí? Ne, nejde tam. Dobře. Nemůže boželej. Kde je Olda? Není, tam jsme byli a nahoře taky není. Meďa netopí, Venku jsme teda taky Olda. byli. Kde je? Co si koule? Nešel on z Jirky. Baka, na řadě! Není tam. A už přišlo. Nevadí. Ale abych si neopíšil. Zabijte, ať se už netrápí. Hej! To byl vtip. Aby se to pásky, vole. Ještě jsi to nedokázal, tato. Počkej! Narubuj si ty šelmy. Tiger Woods, vole. Z Kazachstanu. Teď! Flaška. Špun stále drží. Ne, na dobu určitou. To je na dobu určitou. Flaška je na tvrdo, šavle je na měkko. Dej mu, dej mu. Jak říkám, šavle na měkko, flaška na tvrdo. No ne, pití. No to je pozdě. To je to je pozdě to. No. Debile. Debile. On nerozbíral, ale už 4, vole. Musím jeden osud, vole. Šurák. Ještě počkej, šavle. Šavle? Já to říkal. Hey, from the gun. From the gun. What the fuck is that, shit? Hey. Bombatka prlekne.